Je to jedna z nejimpozantnějších staveb na světě. Extrémně masivní vodní dílo přišlo s mnoha technickými nej a kvůli nim i s několika revolučními technickými řešeními. Bohužel, ne vše se podařilo úplně dokonale. A tak se v prosinci roku 2000 v údolí Rény odehrála zcela výjimečná katastrofa, kdy explodovalo potrubí s vodou. Madame, monsieur, bonsoir. C'est donc hier soir, vers 20h, qu'une conduite forcée d'énergie ouest suisse qui alimente l'usine hydroélectrique de Cleuson-Nixance s'est déchirée et a provoqué une coulée de boue qui a emporté des chalets et des bâtiments agricoles sur les territoires de la commune de Nindin. Pour l'heure, 3 personnes sont toujours portées disparues. Récit des événements, Stéphanie Jacquet. Toto jsou zprávy švýcarské televize ze 13. prosince 2000. Předcházejícího večera explodovalo podzemní tlakové potrubí z největší gravitační přehrady na světě. 2 roky po spuštění do provozu se 100 metrů pod povrchem země roztrhlo potrubí z ocele o síle stěny 3,5 cm. Tlak téměř 180 atmosfér neudrželo kvůli mikrotrhlinám, o kterých se ostatně vědělo a několikrát se už opravovali. Během několika sekund se z 9 metrů dlouhé a 60 cm široké trhliny vyvalilo 25 000 kubických metrů vody a prorazilo si cestu na povrch. 3 pohřešovaní obyvatelé Nenda nehodu nepřežili. Oprava katastrofy na největším švýcarském vodním díle trvala 10 let a stála třetinu prostředků, které původně stála výstavba celé vodní sestavy. Dodnes jde o největší havárii na švýcarských vodních elektrárnách. Jsme opět alpských údolí východněji, téměř 30 kilometrů daleko od přehradní nádrže Grand Dixence. Pod vrcholem Matterhornu začínají štoly impozantního vodního komplexu se srdcem v podobě přehrady vysoké 285 metrů s maximálním objemem 400 milionů krychlových metrů vody. Toto není přírodní vodopád, ale přepad ze štoly, která přivádí vodu do Grand Dixence. Právě tady začaly v roce 1951 práce na komplexu, který je schopen ve špičce dodat 2000 MW elektřiny, tedy stejně jako Temelínská elektrárna. Abychom se od Cermatu dostali k hlavní přehradě, je třeba sestoupit do údolí Rény a vystoupat do údolí La Dixence. Vlakem a autem je to víc než 100 km. O stavbě obrovského vodního díla bylo rozhodnuto po roce 1945, kdy bylo vybráno právě toto údolí. Přehrada s korunou hráze v nadmořské výšce 2365 metrů zásobuje vodou níže položené elektrárny Fionné, Nenda, Chandolin a Biedron. Zajímavé je, že přehrada Grand Dixence tu není první. Pouhých 15 let předtím vyrostla v údolí starší přehrada, kterou nakonec vody Dixence pohltily. První přehrada Dixence šla do provozu v roce 1935 a napojena na elektrárnu Chandolin měla výkon 120 MW. Stavba obřího komplexu začala vlastně už v roce 1947, kdy o něco níže a o pár kilometrů severozápadněji vyrostla přehrada Cleuson. Z ní se přečerpává voda do hlavní přehrady. Autem je možné vyjet po křivolaké silničce až na parkoviště pod patou hlavní hráze. Doprava k technickému divu je dál řešena na švýcarský způsob. Komu se nechce překonávat téměř 300 výškových metrů, ten může vyjet na korunu hráze lanovkou. Komplex Cleuson-Dixence odvádí vodu z území o rozloze 350 km čtverečních, na kterém je celkem 35 ledovců. Aby se voda ze všech těchto zdrojů do přehrady dostala, je součástí komplexu i další čtveřice čerpacích stanic Ferpekl, Arola, Cmat a Štáfl, protože některé z ledovců jsou v nižší nadmořské výšce než přehrada samotná. Když se rozhodnete přehradu přejít tam a zpět, projdete se téměř 1,5 km. My jsme se na místo dostali v době, kdy byla přehradní nádrž poloprázdná a stačilo by jen pár metrů a mohli jsme spatřit korunu původní přehrady.
Samotná Grand Dixence tu vyrostla mezi roky 1951 a 1961. Na stavbě pracovalo 3000 dělníků a horníků. Stavilo a hlavně betonovalo se ve dne v noci. Cement sem dodávali tempem 200 tun za hodinu. Tloušťka přehradního tělesa v patě je 200 metrů, v koruně je to potom 15 metrů. Voda z Grand Dixence tedy pohání celkem 4 elektrárny. Elektrárna Chandolin byla napojena už na starší z přehrad. Společně s Grand Dixence byly vybudovány ještě elektrárny Fionné a Nenda. Všechny tři dokázaly najednou dodat 800 MW elektřiny. Přehrada by je dokázala zásobovat vodou po dobu 2200 hodin a celková délka vybudovaných tunelů je 100 km. Toto je původní jeřábová dráha a přes ní místní specialitka klouzací a bez zábradlí. V okolí přehrady je možné najít i několik pozůstatků po době výstavby. Ta skončila s provozněním díla v roce 1961. Tehdy činila kapacita Grand Dixence rovnou pětinu přečerpávacích elektráren v zemi. Dodejme jen pro dokreslení, že ve Švýcarsku je 25 přehrad vyšších než 100 metrů z celkových 1200. Celkové číslo není ale tak úplně celkové, protože zahrnuje jen přehrady spadající pod Spolkový úřad pro energetiku. Další přehrady jsou ve správě kantonů. Ke katastrofě v Nenda se začalo schylovat na počátku 90. let, kdy padlo rozhodnutí posílit kapacitu komplexu z 800 na víc než 2000 MW. Jako čtvrtá byla proto na břehu Rény postavena elektrárna Biedron a k ní podzemní tlakový přivaděč z přehrady Grand Dixence. Podzemní elektrárna má celkem tři turbíny, každou o výkonu 423 MW. Každá spotřebuje jen 25 kubických metrů za sekundu. Obrovský výkon je dán převýšením víc než 1800 metrů. Dílo bylo spuštěno v roce 1998, jenže už o rok později zjistila obsluha lehký, ale trvalý pokles tlaku v potrubí. Opakované opravy potrubí o tloušťce stěny až 5,5 cm se nedařily. Nejprve se zkoušelo svařování bez vypuštění vody, což moc nešlo. V roce 2000 už tedy vodu vypouštili a špatně svařené úseky vyměňovali po vyříznutí. Ani to nepomohlo. 12. prosince 2000 po 8. hodině večer odstavili jednu z turbín elektrárny Biedron. Odborníci mají za to, že onou poslední kapkou mohly být vibrace provázející zastavení turbíny. Přesně ve 20 hodin 9 minut a 17 sekund potrubí nad elektrárnou explodovalo. Voda pronikla na povrch a zanechala za sebou zkázu. V prvních měsících po katastrofě to navíc vypadalo, že potrubí už nepůjde opravit. Při následných analýzách odborníci zjistili, že potrubí skutečně nepůjde opravit. Víc než 100-metrový úsek štoly byl tak opuštěn a zasypán a bylo vybudováno obtokové potrubí v naději, že potrubí se zatáčkami vydrží víc. Samotná fyzická obnova zařízení začala až v roce 2005 a hotovo bylo na počátku roku 2010. Na konci ledna elektrárna Biedron opět dodala elektrickou energii. Po neštěstí na Grand Dixence se Švýcaři začali ptát, jestli by se neměli obrovských přehrad v údolích nad svými hlavami začít bát. Vzniklo i několik analýz, podle kterých by například protržení přehrady Grand Dixence znamenalo postup záplavové vlny rychlostí až 200 km za hodinu. Nejbližší město v údolí Rény, Sion, by voda dostihla za 4 minuty a hlavní masa vody by dorazila za 11 minut. Oproti tomu průzkum veřejného mínění ukázal, že 40% Švýcarů neví, co v případě poplachu dělat. Otázkou zůstává, jestli bát se není to jediné, co mohou Švýcaři v případě ohrožení dělat. Silničky vedoucí do vyšších partií v údolí Rény jsou totiž tak úzké a ve chvíli paniky neprůchodné, že by se útěkem do kopce stejně skoro nikdo nezachránil. Ale přehrady samotné jsou prý postaveny dobře. A tak se prý nejen v Sionu může chodit klidně spát.